Dobré odpoledne. Tak já se pokusím využít těch pár minut k řečení něčeho podstatného, i když to samozřejmě za 15 minut nejde. Musím říct, že když jsem vedl transparenci, tak jsem to snažil se dělat tak, abychom neřešili, abych tak řekl cimrmanovsky, že se ve Vyškově ztratila čepice, ale abychom šli po těch klíčových kauzách. To znamenalo ale se taky potýkat s oligarchy a s klientelismem na té nejvyšší úrovni a samozřejmě i na té politické úrovni, což vedlo k prostě k mnoha osobním zkušenostem, které jsem nazbíral s touto skupinou lidí, kterou si můžeme definovat různě. A když jsem potom končil, tak jsem si uvědomil, že jsem vlastně víc obouchaný, než jsem si to připouštěl vlastně po tady těchto letech, ale dneska už v soukromém sektoru to můžu pozorovat trošku s větším odstupem a pobavením, ale není mi to jedno, proto tady jsem taky. Tak, začnu pár jakoby ještě obecnějšíma poznámkama. Asi před 20 lety, když jsem se jednou bavil s tehdejším spolutvůrcem naší ústavy, panem Ceplem, ústavním soudcem, tak o klientelismu a oligarchii, tak jsme se bavili o těch fázích, které ta oligarchizace má, od toho, že se kupují politici a kupují se zákony a kupuje se regulace, až po to, kdy prostě nějaký oligarcha už vlastně sedí za volantem celého toho státu a řídí to auto a vesele nám mává z okýnka, s lokítkem z okna s veselým způsobem, nám vlastně mává. A tomuhle podle mě čelíme, že nám mávají. Oni nám mávají, když se snažíme dostat děti na střední školy, protože jich se to netýká, oni mají svoje školy. Když někde zhání lidi zubaře nebo prostě doktora, jich se to taky netýká, oni chodí na úplně jiné kliniky. A prostě tahle zkušenost je úplně jiná a vlastně jejich zájem prostě je udržovat ten status quo tak, jak funguje dnes. Dovolím si určitou profilaci těch oligarchů a miliardářů, které jsem měl možnost potkat, ne všechny, ale některé ano, osobně. Ono to nejsou žádní géniové. Jo, jak si někdo představuje, že to jsou prostě úplně geniální mozky, které úžasnou strategii vymysleli a zbohatli prostě a získali ty desítky miliard. Obvykle jsou velmi tvrdí biznesmeni, ale prostě měli štěstí. Historické štěstí, a nebo se dostali do situace, kdy se prostě zrovna privatizoval majetek, nebo se dokázalo k takovým přesunům a transferům a oni byli u toho a dokázali to využít. Co ale zároveň dělají je, že jako každý chytřejší člověk, že si kolem se vytváří jakési dvory. Dvory jako ve středověku. Jo? To znamená, mají své tu první slupku těch nejbližších ekonomických poradců, právních poradců, bezpečáků, lidi, kteří se starají o to, aby měli vlastně všechno pohodlí u sebe, aby byly, jejich soukromí bylo střeženo a podobně. Pak je další slupka lidí, kteří prostě pro ně potom pracují. A takhle se to, tak ty slupky jdou a přirozenost lidí je vlastně se k tomu kapitálu vlastně lísat a ti znamená dostat se ke dvoru je vlastně sen mnoha lidí. Stejně jako v tom středověku, stejně jako dneska. Jo, to je úplně to samé. Pak samozřejmě je otázka, kdo dělá komu užitečného idiota, protože myslím, že obecně tento pojem si zaslouží jako delší analýzu. A každý by si měl možná i sám říct, jestli někdy nehrál užitečného idiota v nějaký moment historie, ale tak to prostě chodí a prostě tak to si myslím, že platí. Třetí poznámka k tomu psychologickému profilu z mé zkušenosti. Minimálně ta starší generace oligarchů u nás zbohatla na privatizaci v 90. To o tom není žádná, jo. Ale protože ty dějiny jsou rychlé, tak oni už dneska nechtějí být oligarchové. Oni nemají rádi ten pojem. Samozřejmě oni nechtějí to, aby ve škole jejich děti slyšeli, jo, tak jsem slyšel, že tvůj tatínek ukradl důl, co? Nebo prostě, že nějakým způsobem ukradl banku. Jo, to přece nechtějí slyšet a víte, že děti umí být kruté v dětství, to je hrozné. Takže oni prostě dneska, 20 let později, chtějí, aby se zapomnělo na to, jak přišli k tomu bohatství a jakým způsobem generovali ten majetek. Oni prostě zakládají nadace, oni páchají dobro, oni podporují demokracii a samé hezké věci. Oni chtějí, aby byli vnímáni jako legitimní biznismeni a zapomnělo se na tu kumulační fázi, která byla naprosto šílená, naprosto divoká. Jo? A zločinná samozřejmě ve většině případů. Samozřejmě je i nová generace oligarchů, která to má trošku jinak, která jakoby generuje, k tomu se dostanu za chvilku velmi konkrétně. Jak ale já vnímám tu realitu současnou, nebo posledních let X, je, že my si představujeme, že mezi těmi oligarchy dochází k nějakým soubojům a k nějakým jako tvrdým tvrdému soupeření. A já si myslím, že to tak není, jo? Že to je de facto jakási tichá dohoda, rozdělení sfér vlivu, status quo.
vyděsili Babiš, když vstoupil do politiky, to nepochybně, protože se najednou uvědomili, že nemají média a že najednou je na financích a že, co se může dít, ale pak se rychle oklepali, zjistili, že se s ním dá naprosto v pohodě dohodnout a to samé platí i pro tuhle vládu, ať zase jsme trošku jako aktuální. Myslím si, že jasně poslala signál, že nic zásadního se měnit nebude a že žádných těch velkých zájmů se dotýkat nebude, sféry vlivu pokračují úplně stejně. A vlastně to všem vyhovuje. A upřímně, teda moje představa, že po dalších volbách by to bylo nějak jinak, nevím, o co bych ji jako opíral, jo? Nebo nevím, myslím si, že to tak prostě bude i dál. Občas se samozřejmě na něčím střetnou, ale jako výjimečně. Tak víte, když chtěl Babiš prodat Mafru, nebo byl nucen prodat Mafru, tak se střetl Pražák, Tykač, kde to byl. Křetínský možná o tom taky chvilku uvažoval, ale to bylo asi složité. Kdo tam byl ten třetí? Strnad určitě. Jo, Strnad je jakoby zbrojař. A teď je otázka samozřejmě, jak ten prodej skutečně proběhl a jestli je skutečný a úplný a podobně, ale rozhodně tam k nějakým střetům docházelo. Vím, že Strnad tedy házel potom skříněma, když prostě nábytkem, když zjistil, že mu to Babiš prostě prodat nechce. Takže si myslím, že takovéhle věci, a to jsou podle mě spíš epizodní historky, než něco podstatného, v zásadě spolu souhlasí a drží ten status quo. Co je spojuje, je držení toho, že hospodářská soutěž by neměla být nějak extrémně do ní zasahováno. To znamená, ÚOHS, který je bezzubý a neefektivní v oblasti regulace hospodářské soutěže, je úplně ideální. Jo? A samozřejmě proto já bych, pokud dojde k nějaké reformě ÚOHSu, tak možná v té zakázkové části, ale vsadil bych na to tak 30%, ale v té hospodářské soutěži tam žádnou jako situaci nevidím, protože hlídaný oligopol je to úplně nejlepší. Monopol je špatný, jo? Na to všichni vidí, že když má někdo úplný monopol, tak to nejde a začne se vytvářet tlak, tohle řežme, ale když je ten oligopol hlídaný, tak je to prostě ideální stav. Abych šel do konkrétních lidí, samozřejmě energetika, asi ten největší obor, který v posledních letech vyletěl nahoru, prostě Křetínský, Tykač a samozřejmě ČES. O Křetínském jsme tady měli debatu ráno nebo o jeho vlivu, takže to nemá smysl opakovat, ale co je tomu společné, je, že to zbohatnutí bylo úplně enormní za poslední roky. Jo, vždycky to bylo jako zbohatnutí o pár miliard, možná něco se jim podařilo, nějaký rok byl úspěšnější teď, a teď to byly desítky miliard v mnoha případech, v některých možná dokonce 100 u toho Křetínského za 2-3 roky. To je úplně enormní bohatství, které je najednou generováno, které není dáno jenom z českých akvizic, ale celoevropsky, ale je to najednou úplná síla, která je úplně mimo všechny rozměry. Takže potom, když vidíte, že Tykač si koupí Slavy za 2 miliardy, to je prostě drobný. Jo? To je jenom prostě statusová záležitost pro pobavení a tak trošku pro ten infotainment, který potom s tím je spojen. Mimochodem, Tykače by stálo za to sledovat mnohem více a ten nemá dostatek pozornosti ani v médiích, ani podobně, protože podle mě ta Mafra u něho nakonec skončí a jeho vliv, jako hrát tu roli toho, kdo bude v zákulisí ovlivňovat české veřejné mínění a politiku, je extrémně, extrémně silný. Nezapomeňme na ČES. ČES je samozřejmě polostátní firma, ale jak vlastně vznikla? Myslím to, kdy se vznikl ten Super ČES? V momentě, kdy mu vláda prodala distribuční firmy. Tehdy vznikl Super ČES a tehdy se stalo prostě z té velké vlivné firmě, která ovládala prostě velkou část energetiky, se stal někdo, kdo byl prostě super, kdy se stalo z Česka Česko. Jo? To znamená, to byl ten moment a víme, že kdo ovládá management ČESu, tak získává prostě, tak má neuvěřitelnou sílu na vevnitř české politiky a české společnosti. Byla to dvojka Zavířova z mého rodného, Roman a Beneš, spolužáci ze třídy z Gimplu. Beneš je naprosto jednoznačně dneska nejsilnější lobbysta v České republice, ale opárník, přátelé, jako opárník. Jo? Teda, když vzpomínám na Faltýnka v tom minulém období, tak to byla takový odvar, ale Beneš prostě má na každého něco a je to naprosto dokonalá záležitost. Taky vidíte, že představa, že by ho nějaká vláda chtěla odvolat, to si žádná vláda ani netroufne, jo, v téhle chvíli vůbec o tom jako přemýšlet, protože ví, co by to znamenalo, a to znamená konec té vlády.
Nerad bych zapomněl ale na toho Strnada, což je podle mě další figura, která není přímo na energetickém trhu, byť jakoby otec i syn samozřejmě, ale v tom zbrojním průmyslu má jako výsadní postavení, má prostě opravárenské kapacity, které jim umožňují vlastně být v každé zakázce, která je realizovaná ministerstvem obrany, ať už to jsou dodávky na Ukrajinu nebo pro naši armádu vlastní. A taky vidíte, že to vyletění je úplně, úplně fascinující. Dovolte mi tři poznámky ještě, nebo pár poznámek k médiím, ještě v pár minutách, co tady zmiňovali dámy a kolega. Já jsem si vzpomněl na jeden moment, kdy, já nevím, před 5-6 lety jsem byl jenom na nějaké fundraisingové večeři nebo obědě Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, kde se teda sbírali peníze mezi různými lidmi na sponzorování těchto nezávislých žurnalistických projektů. Bylo to fajn, všechno super, Pepa Šlerka tam něco vyprávěl. A vybralo se 2 miliony korun na té večeři, jo, těch lidí, což bylo slušné. No a 2 dny na to ohlásil Kellner tehdy nákup CME, a tedy televize Nova, a Markýza mimochodem, za 38 miliard. Jo. A teď jenom chci porovnat ten poměr. 2 miliony, které jsme tam vyzbírali, nebo kolegové, a bylo to skvělý. Chom se mi těch večeří 1000, ne? Nebo jestli dobře počítám, nebo ještě víc, aby to trošku jako mohlo soupeřit. A samozřejmě vidíte, že tohle je ta neskutečná síla peněz, která s tímto jde. Mimochodem, teď to je možná na diskuzi, jak to vnímáte vy, jako kteří sledujete média detailně, ale když teď Nova začala vysílat v neděli i politický pořad, to znamená diskuzní, a jde přímo proti Moravcovi, že jo, proti tomu pokojíčku Václava, tak vidíte, že to si myslím, že souvisí možná buď s koncem Dvořáka v České televizi, nebo prostě s chutí ovlivňovat, s chutí tady PPF ovlivňovat politiku a získat nějaký další náboj. Ještě dvě poznámky a budu potom se chýlit ke konci. Samozřejmě ta oligarchie promluvá do politiky. O tom se nejenom přes média a přes financování a přes další věci, ale prostě někdy i jako vlastně dovolením kandidátů a podobně. Já si myslím, teď budu trochu kontroverzní, ale když se podíváte na naše prezidentské kandidáty v posledních volbách, tak přemýšlejme na tom, jak vznikly. Jak se to stalo, jo, že kandidovali ti kandidáti, kteří kandidovali? Ne všichni, teď nemyslím celý ten peloton těch jako bláznů, kteří tam taky přihlásí, ale ti klíčoví. Jo, vlastně, pardon Marku, jo, tak to jo. Ale, to je dala taky. Ale, rozumíme si. To ne, fakt nebylo, teď mě to ani nenapadlo, pardon, teď mě to ani nenapadlo takhle přímo, ale, ne, ale bavíme se o tom, že za mě, a berte to prosím s rezervou, je to moje interpretace, prostě si sedly dvě skupiny vlivných, bohatých lidí, možná miliardářů, možná ne úplně těch extrémně nejbohatších, které jsme tady zmiňovali, a řekli, potřebujeme nějakého kandidáta, našli prvního, našli Petra Pavla, který byl prostě použitelný materiál, z kterého se dá vytvořit kandidát, který to zvládne, měl za sebou uvěřitelný příběh a prostě všechno, co všechno známe. Ale pak si sedla jiná skupina, která hledala někoho jiného úplně. Jo? To znamená někoho, kdo je prostě opak, nebo působí jinak. Našli paní Nerudovou, která samozřejmě měla tu ambici, měla chuť do toho jít. To samozřejmě s tím se nese. Ale zároveň prostě potom to znamenalo masivní podpora finanční a dlouhodobá. Že se nevědělo, kdy Zeman umře, že jo? Protože to jako bylo ve hře pořád, že umře kdykoliv a tím pádem můžou být volby velmi rychlé. Marketingová, PR-ová, prostě strategická, mediální samozřejmě, mediální, která s ním jako byla vedena. A potom ale to znamenalo, že všichni, ano, samozřejmě šel do toho Babiš, který si nemohl pomoct, prostě protože jako ten jako se neudrží, když jsou nějaké volby, ale tyhle dva prostě, a potom to byly jediní tři relevantní kandidáti. Jo, seriózně. Tím nemyslím, jako, že by nemohl do toho vstoupit někdo jiný, ale měl takový práh toho, který musel překročit, že to bylo skoro nemožné, nebo prostě byla to hra prostě proti zdi, kterou prostě nemohl projít. A já jsem rád, že máme Petra Pavla jako na Hradě, myslím si, že jako to není nic osobního proti těm lidem, ale spíš chci popsat jako mechanismus jakoby tvorby politiky, tvorby kandidátů, toho vlivu na to, jak se někdo vůbec generuje a někomu se umožní do té hry vstoupit.
Vstoupit může každý a může být za blázna. Ano, takových máme desítky a vidíme to na každé kandidátce a v každých volbách. Ale dostat se mezi ty relevantní hráče je úplně už jiná hra a tady tenhle příklad si myslím, že byl poměrně silný. Tak, já už budu končit závěrem. Já si myslím, že ta koncentrace bohatství a v propojenosti se minimálně v té naší zemi prostě, že jsme zabředli opravdu velmi hluboko a dosáhla jako vysoké míry. To neznamená, že nemá smysl nic dělat, že se nemá smysl organizovat, že nemá smysl aktivizovat, nemá smysl prostě monitorovat všechny jednotlivé oblasti, bojovat v každé dílčí kauze a mluvit veřejně o tom, jakým způsobem funguje, jak to funguje. Je skvělý, že Marek Hilšer tady toto uspořádal v Senátu a že tady si o tom povídáme. Ale nedělejme si velké iluze, že bychom to úplně změnili. Jo, to si myslím, že by bylo prostě naivní, protože ta síla je koncentrovaná, nechce pouštět jakoby do hry nové změny. Z každého dokáže udělat prostě vlastně blázna, radikála, nebezpečného snílka nebo prostě nepraktu, který prostě nechápe dnešní biznis a dnešní politiku. A ta síla peněz prostě roste, takže to, co my dneska máme, do nějaké míry unesený stát, a tím se vracím k tomu state capture a k tomu pojmu, tak není něco, co bych si, já bych si myslel, že je tady úplně na pořád, ale nedělejme si iluze, že by se to minimálně v řádu nějakých x let mohlo nějak zásadně změnit. Ale pojďme se samozřejmě bavit dál o tom, co na dílčích věcech se dá upravit a kde můžeme prorazit tu o milimetr, tu o centimetr, ale ten závěr moc veselý z mojí strany není. Děkuji.